Pane vrchní, máte na menu nějaký fakt delicious jídlo, co by bylo jako úplně nature, ale totally, ale opravdu totally udržitelným nulovým karbonovým footprintem? No jasně, máme zvěřinu, mladý pane. Zvěřinu? Já myslím něco jako argentinský hovězí z volného chovu, ale něco tak random, jako je zvěřina. A dušený jelení krk už jste měl, mladý pane. Zvěřina je 100% udržitelná, protože spásá jen to, co vyroste v lese a na poli. Nice, tomu dáme try. Dušený jelení krk. Tak co, chutnalo? Úplná bezuhlíková bomba. Už jste ochutnali maso z lesa až na váš stůl. www.zlesanastul.cz